95, Svitava, linky R19, společnosti České dráhy ze směru Praha-Smíchov přijede k prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Brno-Hlavní nádraží, pravidelný odjezd 19 hodin 19 minut. Vážení cestující, rychlý číslo 875 Svitava linky R19 společnosti České dráhy ze směru Praha-Smíchov, který dále pokračuje ve směru Brno-Hlavní nádraží, přijíždí k prvnímu nástupišti na první kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Vážení cestující, rychlík číslo 875, Svitava,